úspěšní lidi. To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte u další topový dvouminutovky, tentokrát hned se sedmičkou gadgetů, které vás pošlou do kolen. Jestli patříte mezi rybáře, kteří občas u řeky zalitují, že sebou nemají prut, tohle je přesně pro vás. Kapesní mini vychytávka i s vlascem, na kterou už nějakou tu bělici možná čapnete. Tohle by mohlo bolet. Nenápadný paralyzer, který vás ochrání před dotěry, můžete mít jednoduše navlečený na prstu. Nakonec jde o Electric Shock Ring. Jo, tedy by vám mohl závidět i pán prstenů Frodo Pytlík. Nekonečná tuška Health ne vždycky. Špička téhle vychytávky oxiduje v kontaktu s papírem, takže se nikdy nevypíše. A navíc ji můžete používat i jako řezátko. Jen tak pověšené na klíčích nebo na zipu. I když i nám chybí někdy celá ruka, pořídit si můžete alespoň přídavný elektromechanický prst. Jde vlastně o palec ovládaný bezdrátově a teď se podržte pomocí prstů a palce u nohy. Když jsme u těch prstů teď, v tuhle chvíli je můžete použít maximálně efektivně. Stačí kliknout na odběr a taky zvonek tohohle kanálu do dvou minut. Pak budete naše do dvou minutovky vychytávat pravidelně obden a posunete do dvou minut k vytoužené hranici 500 000. Díky za to. A teď hurá za gadgetem, se kterým zaplesají hlavně fanoušci Spidermana. Právě jako tenhle superhrdina budete moct vystřelovat pavučiny ze zápěstí. Jde konkrétně o speciální nylonová vlákna. Ta se navíc k magnetickým předmětům prostě přilepí. Vlákna můžete v podstatě dobíjet a celou věc používat i jako hodinky. Jak zdokonalit práci s počítačem nebo tabletem, řeší už nějaký ten pátek firma Tab Vitus. Myš i klávesnici dokážete nahradit jejich tapstrapem. Můžete s ním psát, scrollovat, ovládat kurzor, televizi nebo maximálně efektivně hrát hry. Na závěr libůstka pro domácnost, bezpečnostní kamera, která vám proslídí každý kout v bytě. Cestu, jakou prolítne vaší domácnosti, můžete dopředu naprogramovat. 120-stupňová kamera vám i během vaší nepřítomnosti ukáže každý detail domácnosti. V noci kontroluje osvětlení, když vstanete, abyste viděli třeba cestou na záchod. Pokud se něco podivného pohne během vaší nepřítomnosti, kamera automaticky vzlétne a pošle vám pak do mobilu info. Tak jaký gadget byste brali vy? Dejte koment, like, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos, čus!